Kamničáři na Vysočině se připravují na tuhou zimu. Na sídlišti Máj mají asistenty prevence kriminality. Ve Veselí jezdí stále hodně nákladňáků centrem. Pěkný podzimní den, vážení diváci. Vítejte u sledování dnešních minut regionu. Silničáři na Vysočině se letos rozhodli, že se nenechají zaskočit případným brzkým nástupem zimního počasí. Proto začnou držet pohotovost o měsíc dříve než obvykle, a to od 1. října. Momentálně trénují na zimu řidičské dovednosti a plní sklady posypovým materiálem. Přestrojení vozového parku přijde na řadu jako poslední. Loni pořízeným autům totiž začaly korodovat součásti a jsou proto na reklamacích. Do měsíce by ale měl být autopark kompletně připravený. Solí se silničáři předzásobili už v létě a ušetřili tím miliony korun. Celkem bude ve speciálních skladech pro Vysočinu připraveno 23 000 tun soli. 4 000 kilometrů silnic bude v zimě udržovat na 400 strojů. Letos se poprvé prodalo více lahvového piva než točeného v restauracích a hospodách. Češi tak začínají dohánět zvyky svých západních sousedů i v pití piva. Podepsala se na tom hlavně krize. Pivo v lahvích či plechovkách je výrazně levnější a Čechům také chybí na vysedávání v hospodách čas. Zatímco v Německu se v hospodách a restauracích vypije jedno pivo z pěti prodaných, v Česku se ještě před 2 lety vypilo méně z lahví či plechovek než v restauracích. Teď se situace výrazně mění. 44,3% piva se prodá v lahvích, 43,4% v sudech, zbytek v plechovkách či v cisternách a následky už se projevují. Restaurací, hospod, pivnic a výčepů postupně ubývá. Spotřeba piva v Česku loni stoupla o více než procento. Sudového piva však ubylo o více než 5% a jeho podíl se dostal na nejnižší úroveň v historii. Vliv na to má krize, ale také změna životního stylu, kdy lidem nezbývá tolik volného času. Bezmála 80% cestujících je spokojeno s třebíčskou městskou dopravou. Ukázal to průzkum, který si po změnách na linkách městské dopravy nechala radnice udělat. Městskou dopravu využívají mnohem častěji ženy než muži. Na jednoho muže připadají ve vozech nejméně 2 ženy. Věková struktura cestujících je vyrovnaná. Ze závěrů průzkumu je zřejmé, že doba cesty zůstala stejná pro 2/3 lidí, prodloužila se 30% cestujících a pro 10% lidí se dokonce zrychlila. Stejný počet přestupů nahlásilo 70% cestujících, 27% přestupů přibylo a ve 3% přestupů ubylo. Na sídlišti Máj v Českých Budějovicích začali tento týden pracovat asistenti prevence kriminality. Měli by zlepšit vztahy mezi obyvateli českobudějovického sídliště Máj. Právě tam se totiž v letních měsících konalo několik protiromských demonstrací. Na práci romských strážců veřejného pořádku budou neustále dohlížet strážníci. Vizitkou práce asistentů bude veřejný pořádek a spokojenost občanů na sídlišti Máj. Ve Veselí nad Lužnicí řeší problém, proč po otevření dálnice D3 neubylo nákladních aut v centru města. Starosta se proto rozhodl, že požádá místní střední školu, aby provedla v rámci výuky měření hustoty provozu ve městě. V Plané nad Lužnicí i v Soběslavi si lidé chválí klid ve městě a díky novému úseku dálnice D3 mohou spát s otevřenými okny. Ve Veselí nad Lužnicí tomu tak není. Lidé mají naopak pocit, že se průjezd nákladní dopravy středem města ještě zvýšil. Jestliže se prokáže nárůst nákladních aut ve městě, uvažuje vedení Veselí o dopravním značení, které by omezilo provoz v centru. A jsme na konci dnešního vydání. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou. Tento pořad vám přináší Formbeton Praha. Soulad vašich představ s přírodou. Jak bude zítra? Ošklivě. Kolik bude stupňů? 13. Jak rychle bude foukat vítr? 150 metrů za sekundu. Jaké bude bio? Co to je? 1, 2, 3. 2.
Informace z dopravy vám přináší Ráj spánku Jihlava. Tento pořad vám přináší KTM elektrokola.cz. Ve Světlé nad Sázavou je uzavřena silnice druhé třídy číslo 347 v ulicích Nádražní a Josefodolská. Uzavírka platí do 10. října. Muzeum čokolády a marcipánu v Táboře vás zve na výstavu Kouzelný svět marcipánové módy, která představuje vývoj historických kostýmů od pravěku až po současnost. Více než 40 panenek oblečených do marcipánových šatů. Antika, Egypt, Orient, renesance, baroko, 19. století, Blanka Matragi a královský pár Kate a William. Výstavu panenek v marcipánové módě z dílny Michály Sehnalové můžete navštívit od 20. září 2013 do 30. dubna 2014.